Jan, you equaled the world record during qualifications and then equaled the final world record during the final. You've won a gold medal and a quota place for the Czech Republic. Tell me how you feel. Já se cítím velice dobře, protože nedoufal jsem, že bych mohl získat kvota plac a vyhrát na tomhle prvním světovém poháru, protože samozřejmě počasí v České republice tomu moc nesvědčí přípravě, takže jsem byl dvakrát na Kypru na soustředění a popravdě řečeno před tímhle závodem jsem se na tak vysoký nástřel na rekord a na vítězství vůbec necítil. And what have you done to prepare for this World Cup? Jak jsem už řekl, byl jsem dvakrát na Kypru po 10 dnech, takže jsem tam nějaký objemy se mi podařilo do sebe dostat a prostě jsem doufal, že se to někde objeví.